Hezký den, vážení přátelé života bez hranic. Přinešíme vám nový exkluzní rozhovor s Jiřím Černotovou osobní zkušenosti s výrobcem střední hoken Velous, kde byl zaměstnán, následným založením vlastní společnosti Sagem, která dosáhla obratu přes 400 milionů korun, až k podnikání v systému multilevel neboli network marketing. Co je k tomuto posunu vedlo? Co mu chybělo v klasickém podnikání? Pak, když vás zajímají odpovědi na tyto otázky, a klikněte níže na odkaz pod tímto videem a přečtěte si celý článek. Přeji vám krásný den a mnoho úspěchu.